Čauky lidi, dnes jsme tu z informačky teda z Robloxu a uděláme informačku na náš nový kanál MD Games. Yep. Takže co bych měl říct jako první, třeba co tam budeme dělat? No hrát hry, to je jasný. No to je jasný. Teda, on tam bude dělat vlogy, já tam budu dělat vlogy s maskou, nebo nějak to rozmažu, ten můj obličej. David, budeme dělat i vlogy a David bude si rozmazávat obličej. Jo, nebo budu s maskou. Má tajnou identitu. Tak jak zdochlák, Já nemám. Vždy pod maskou. Na pytle. Sakra, ne, co to? Rychle vylez nahoru. Jo, Au! Mě shodil. Rychle, vylez nahoru. Rychle. Jo, já to stihl. Ne, to nestihnu. Rychle. Rychle. Oje, už jsem to stihl. Já to stihl, to nestihl. Oje. No takže toto je teda informačka. Budem v pozadí hrát Roblox. Oba dva. Přitom budeme hrát Roblox. A David bude řvat. Jo, já to přežil. Bude tu natáčet různé hry, budeme tak různé hry prostě a musíte nám ještě napsat do komentářů, jaký hry bychom měli natáčet. To taky a napište nám do komentářů, jaký hry by měly být. Jo, Rakilet, 50 tisíc milionů points. Jo, a natáčím to i s Davidem, ale nevím, jestli slyšíte. Jo, na Skypeu. Takže když tak opakuju některé věci. Jo. A budeme dělat vlogy. Mohli bychom najít vlogy. Budeme dělat samozřejmě i tagy. No, doufám, že nás někdo zataguje, že jo? No, pokud nás nikdo nezataguje, tak to nepojmenujeme prostě tag a bude to, o tom tady nebudeme mluvit. Já spadl a já jsem spadl těsně nad tu vlnu. Víš, jaký to je hrozný, spadnou těsně a víš, jak se debilně leze? Já skočím dolů prostě, s tímhle nemůžu jít. Budeme natáčet z různých žánrů. A ze Steamu jako nemůžeme moc natáčet sakra. Hry za peníze, protože nemáme eura. A mohl bych zkusit natočit Crafting Simulation. Potom až jde do toho to tady nemusíš říkat. Hulící simulátor. To tady nemusíš říkat, že nemáme peníze. No a já jsem se díval na Menta a ten simulátor by mohl být dobré a vtipné, tak bych to mohl natočit. Já bych mohl někdy natočit I am bread. Doufám, že mi to půjde. Já jsem chleba, nebo toast. No, to bych potom asi natočil taky I am bread, protože to je dobrá. Jo. Ment i Flygun, myslím, že i Flygun to natáčel, na to měli dobrý videa. Ne, na to dobrý videa jsem se díval a byly dobré. Já jsem se podíval na druhý díl z Menta, od Menta teda. Já jsem viděl oba dva díly. Já taky jsem viděl oba dva díly. To teď nebudeme rozebírat. No, to tě nebudem rozebírat. Budeme natáčet i různý simulátory a akční hry
a td. Já moc na ty střílečky nejsem jako. No to je poznat, jak spoluhrám ten Battlefield. No já je moc neumím jako. Takže moje videa, jak tam budou, tak to nebude moc ze stříleček, to bude spíš tak z těch simulátorů, já mám rád simulátory. Double trouble. No i moje videa budou hlavně s Davidem a budou... No, to je jasný. Teď jsme vám trošku prozradili, že budeme natáčet i Battlefield. Jo. Tady neříkejte, že to je Play 4, no to je jedno. Už jsme říkali, že nemáme peníze. Takže Play 4 Free Battlefield to budu natáčet hlavně já, jestli se vám to líbí. Já taky trošku jako. Budeme natáčet let's play, gameplay, někdy to Battlefield bude i se mnou. A uvidíte, jaká jsem lama. A Martin je lamat, protože umřel. Šel. A budeme natáčet i s fanouškama, s kámošama ze školy a tak. Jo. No, nemusí to být kámoši, jenom ze školy. No, a i z okolí. No, kdokoliv, já moc kámoši ze školy nemám. No vlastně nikoho. Kromě mě. No. A Tomáša Horáka a Tomáša Říjáka. Ty s náma budou natáčet hlavně ještě Tomáš Říják, s náma budou natáčet. Jo. Haně, já to nevidí Martin. Ne, on se odpojil. Ta ženská na mě chodí, čau. Mari Marian. Hej Marian, to je kámo ze třídy. Já vím. Já znám ty jména trošku. Víš? Hodím ten žebřík. Žebříko, já tam jedu jako prvně. Šomore, ale co nám i nepřežijete. Ty jste nepřežil stejně. No já, hej, jsi tam jedinej. Ne, ještě Guest. Tak už, jsem tam viděl jen tebe. My jsme tady zalezli v tom, tady není ani jeden. Budeme se snažit pokusit být trošku srandovní v některých videích. Jo. Hlavně z toho Grasimátoru. To je panáček, všiml jsi někdy toho, že to je panáček? Já teda ne. Já budu občas natáčet i z Mafie jedničky. Já ne. Nebo možná z dvojky. Dobře, no. No tak David bude natáčet z dvojkou, kde to dává na ten kanál a já budu z jedničky, ať máme celou sérii Mafie. Jo. A trojku budeme natáčet až, já nevím, jestli rovnou vyjde na PC, ale mám pocit, že nepřevyjde na PlayStation. A mohl by si... Potom až bude... Mohli bychom si stáhnout San Andreas multiplayer, že bychom taky natáčeli multiplayer jako San Andreas. Já jsem San Andreasku měl, akorát já jsem musel přeinstalovat počítač. Já jsem to měl taky, ale nemám. No já jsem měl San Andreasku multiplayer i single player. Já taky, úplně stejně, kámo. A ten můj klasický účet pořád existuje, Martian. Možná jste mě někdy mohli potkat, hrál jsem na serveru, kde bylo free VIP. A byl tam admin Brit, neboli Marcel, pak ještě Noimy a takový. Ty mám na Skypeu. Právě. Takže jste mě mohli vidět, jestli se na to dívají ty adminy, tak čau. A už my jsme tu informačku mohli jako tak ukončit, ne? Jo. Potom uděláme ještě, řekneme něco v dalších videích. Tak čau.